Tak čau, to je tady Ké, Michal a Deaton. Ahoj, ahoj všichni. A vítáme vás u 6. dílu tady naší survival série, klasického survivalu, takže tady nemáme žádné mody, hacky ani cheaty. A co v dnešním díle budeme dělat, tak chceš to říct? Jasně, jasně. Dneska jsme se rozhodli, že budeme vlastně prozkoumávat tu nether pevnost, kterou jsme vlastně našli minule, ji našel Michal. Já jsem mezi tím stihnul umřít, takže jsme se rozhodli, že tam uděláme výpravu, vlastně dneska zapneme obtížnost a půjdeme na nějaký ten lov Nether příšer, tak Jo, Michale, veď mě. Tak jo, já si pouštím stopky, dneska máme pondělí 3. září, 4:45 odpoledne, tak jo. Obtížnost bych asi pustil, až budeme v Netheru, nebo chci zapnout Jo, už tady. to je asi jedno. Asi jo. Asi by se to mezi tím stejně nespavnovalo, no, když je takže to. Za kamerou tady ten nám udělá brnění, já jsem si ještě udělal jeden železný meč, takže kontrola, takže jídlo máš? Jídlo mám, Bloky hodně. máš? Bloky nemám, to si natěžím nějaký stack tam hned na místě. OK, meč máš nějaký aspoň? Jo jo, mám jeden. Ale mám Krumpáč? taky, ale nemám šípr, takže. Krumpáč aspoň trošku. Jo jo, krumpáč mám to všechny. A torčky? To nemám, ale tam není tma přece. Jestli jsi tak, já díky, že můžu hodit třeba půl stack. Já možná budu mít tady nějaký hozený jenom. Tak já zatím do nedru. Jo jo, tak když tak na mě počkej tam, abych tě viděl. OK, počkám u portálu. Co tam zatím můžu pustit tu obtížnost? Jakou budeš ti dát? Easy. OK. Nebo normál jo. Jako. No vlastně se ani ty souřadnice koukám sát nemusel se zapomenout, jsem tady cestou poznačila točkama, takže ono vlastně co tu máme. Dobře. Takže easy teda jo. Easy normál, jak chceš. Ty, co ty. Máme easy. Tak jo. Ježiš, já to musím psát celým slovem, Ježiš Maria, proč to upravovali? Říkám, musím napsat E, A, S, I, ty vole, to je kokotina. To měli nechat to, podle to mě na samý, jako čísla. když si potom, to je to samé, jako když si potom měníš game mod třeba. A už tam nemůžeš psát jenom game mod 1, game mod 0. A prostě musíš to celý přepisovat na... Počkej, kam jdeš? Jo, ty jsi ještě jenom ty se bloky. Já jich moc nepotřebuju, mě bude stačit, tak nevím, tak. OK. Počkej, to jako, jaký musím psát ty game mody? No přesně takhle mě překvapila předtím ta láva, koukej, jsem tady odkop bloky a prostě je tady Jo. blok lávy. To dřív určitě nebylo, takhle prostě spavnování random lávy do bloku. A Tak nějaký můžem jít. čas už to taky je, protože vím, že kámoš taky dají na to naletěl, ale to už jsou asi Já 3 roky. já moc do nédru nechodím, no, takže tak. Asi no. Zombie, teda pigmeny, ty určitě zabíjet nebudem. Ne. A slyším tu někde takovej ten bílej vzduch? Krásce mi se jmenuje. Je! Yeah, kamarád. Slime. A bacha, zjistil jsem, že dávají damage, když jsou mrtví, jo. Jo. Jo, hitujou mě normálně, když jsou mrtví. Bacha, ať nehitneme ty zombie pigmeny. Tak proto se taky držím takhle stranou. Jo. Bacha, bacha, tady je láva dole, jo, tak opatrně. Padlo ti z nich něco? Mně z toho vůbec nevypadla ani žádnej ten mě taky jde. Slime ball. Tak jo, tady dolů. Jo, tady. OK. Tady jdi, ten psal souřadnice, který jsem diktoval z toho screenu, že zapomněl to, že jsem se tady vlastně minule značil cestu točka bán, že byl úplně zbytečný. Já teda koukám tady, jak jsi říkal, ten gáz, to teda ještě nic jsem neviděl. No, může být třeba někde stranou. A, jdeš dolů. A je dole. Je výhoda, že ještě takhle schodíš, že se na tebe naštval. Jo no. Ale vlastně to je OK. Co? Chyběl jeden blok. Jo. Na tom mostě. Možná jsem to přeskočil potom, že už jsem mi to nechtěl stavět. Možná, nebo ti třeba došly bloky. Taky možnost. Ale počkej, co to tady zase udělal? To je nějaká chyba, počkej, to je nějaká zrada. Určitě to tady takhle. No, to je. Jo, já už vím. To není nahoru, to je tady tunel. Aha. To jsem si jenom poznačil, že tady se mají právě tunelem. Stejně jsem na to zapomněl.
A myslím, že někde tady už zatím tu nám by to mělo být. Jo. Jo, přesně tady. Tady někde nahoře jsem si dělal screen, jak je ta poslední torče. No, tady to je ten screen. Hodně dobrý. Jasně, tady ty souřadnice seděj. Vidíš tamhle toho zombie pigmena, ono ještě furt není Optifine, ale tamhle v dálce ten zombie pigmen na té věžičce, jak Jo, vidím ho stojí. tam, těch Chudák. glowstone. Tak co, Tak jo. jdeme dovnitř? Asi jo. Máme advancementy. Je tady něco, nebo to je úplný konec tý? Já si myslím, že tam to byl asi konec. Jakoby je tady, když takhle jdem, ale asi jo, a tady už je konec. Nachal jsem na schovanou lávu. Jo, Tak tam je fakt konec, měl si pravdu. Tak jo, tady je první dost cestí, tak kam se bude chtít vydat? Máme tu Určitě obtížnost? doprava. Je to nějaký prázdný totiž. Jo. Ale jo, já by byla ta obtížnost, že jsme potkávali pigmeny. Tak, kde jsou všichni? Tady jsou pigmeni, jak vidím. OK, takže obtížnost znamená, Tady. že je. Tam vzadu něco je, tam asi taky nic nebylo, si myslím. No, zkusit tam kopnout můžeme. A, pozor. Ne, tady to končí, ne. Vlastně tady je konec. Ne, ani nemusíš chodit asi. Okay. Tak jenom to takhle zablokujeme, ať tam nikdo nespadne. OK. Tady. A? Slyším blaze. Jo? A tady jsou. Kde? No, přímo před Spa náma. jo, jo, vidím. Jdem na ně? Jo, už nabíhám. OK, už hořím. Jeden Jeden down. mrtvej. Druhý down. Dobrý. A nic mi nedroplo. A tady třetí ještě. Už sakra, počkej, já se jenom dojím. Mám čtyři Dobrý, srdíčka už je pryč. down. Ale tady je spawner. Vlevo. Na druhou stranu. Aha. A jsem takovou špatnou stranu. OK, takže nyní Dobře, máme první dobře. spawner. Bacha, spawnu se další, musíme pryč tady. Já bych to tady možná, že bychom to tady Lidi, viděli jste to? trošku. Taký bug. Kdybychom to tady trošku udělali na spavnování jenom tak narychlo, že bychom tady prostě udělali takhle zítku, kde by byl jenom jeden blok na hitování a jakože se tady spavnu. Takže ty potřebuji hodně osvítit. A, pro advancement, že už mám tyčku, ne? Kaš? Jasně, už mám Jo, tyčku. ona z ní spadla. To No. uděláme to jenom takhle narychlo, jakoby. Já si myslím, že to možná ani nebude potřeba. Druhá tyčka, kolik budeme No tak jako potřebovat? já jsem myslel čistě z toho důvodu, aby jsme prostě Jasně, no. neriskovali to, že třeba umřem. No právě, že... Bacha! Já jinak, vydej si Hunger Bar, aby se stalo, že jsem teďka viděl, že mám furt plno a přitom jsem se Já jsem se potřeba. dojet teď před chvílí. Jsem si říkal, proč se nedoplňují HPčka. Jo, počkej, já to ještě udělám, že to trošku vylepším. Tak já že našli jsme spawner, či asi, když tak ukážu s tou řadnice třeba do videa. Kdyby něco, jo, mám, dobré. Když tak ukážeš třeba taky. To se to, že se třeba s jedním videem něco stalo, tak. Tady, oh, spavnul se. Nice, další tečka. Počkej, jenom něco Tyhle ty. zkusím, pozor. A, dobrý, je vypnutý Dobrý. PVPčka, aby jsme se náhodou nehitovali navzájem. Jo, ty tyčky, ty se, z těch se dělá fire resistance, ne? Nebo něco takového, myslím. A nejenom No to, tak. oni jsou třeba i k tomu, že si z toho můžeš udělat takový ty oči, které tě zavedou do strongholdu potom na draka a tak. A to se dělá skrz tyhle ty. Jo, Takže ty, když si dáš, máš nějakou? pojďte, co? No tu tyčku. Jo, dvě. Tak když si ji dáš do toho craftingu jednoduchý, jak ti z toho vyskočí takový plamínky a z těch se to dělá. Jo, takhle. To potom zkombinuješ s tou enderpearl, kterou ti Jo, drobne to už vím, Endermana. ale já jsem si právě říkal, že to, že když tam dám tu tyčku, tak mi to nic neudělá, ale Okay, ale takhle další. to. Ah, chudáci ani si nevystřelej. Tak jo, tak, chceš to ještě chvilku bejt, nebo? Ještě bych tady chviličku byl, ať aspoň ať máme každý jich pár. Já mám dvě teďka u sebe. Hrozně líbí tady ty bloky, tyhle ty nedroví, jak jsou úplně tmavý, tak to je prostě hrozně hezký. A víš, na co jsem přišel? Víš, jaká to je dobrá kombinace? Se Ano. sandstonem. Když to zkombinuješ. Se sandstonem. Jo, s vyhlazeným, tak se sandstonem vyhlazeným. Jo, takhle, no. To je pravda, jako takováhle
hodně tmavá na tu bílou, nebo žlutou, ale téměř bílou. Máš pravdu. Kral, furt má dvě. Tam Nějak byly deset. nedopil. Asi musíme být trošku dál zase. Zkusíme si jít tady dolů. Škoda, že se to ani Ale se už jsem sil spadl. ktačem. Škoda, že se to ani se sil ktačem nedá vytěžit. To by bylo dobrý dát si to do klasického světa. Že To oni by jsou bylo hitovaný paráda, vodou, takže. ale já myslím, že tenkrát to už je fakt hodně dávno, kdy tohle to oddělávali, že právě to se dalo No. ty spavnery vykopat, ale mám pocit, mám za to, že když ti ten spavner dropnul, tak ty to pak mohl položit, ale už v něm nic nebylo, že jakoby si to vykopal i se silktačem a droplo ti to prázdný spavner, jakoby jenom tu klícku, no. Jasně no, tady mám ještě další dva blaze dál v chodbě, jo. Au, to je Jo, šmejt. jo. Teďka nechám chvilku, ať si zabiješ pár taky ty. Jo, taky jsem jednoho zabil, ale... Bacha. Dobré. Jo, co je? No, hovada ze zadu střílej. Joha. Tak jdeme zabít? Au. A jestli chceš? Já se jenom... Ale je tam pigment, takže musím dávat bacha. Tady Já jenom. tam jdu. Běžím, oh Au. shit. Mě se tady Bacha, spavnou tady je dva, díra, jo. Dolů potom tak, bacha, moc tam nenabíhej. Kousek za tím pigmenem je díra. Kde jsou? Aha, oni jsou tam dole, no tak tam ne, to s nima bojovat nebudu. tak, dropla mi jedna tyčka, tyjo, oni tyhle ty jsou docela chytrý, on, tady jsem jim to postavil a on vzletěl a obletěl to tady tou dírou. Chceš tam s ním pomoct, nebo ho zvládneš? V pohodě, já jsem jenom si uhejbal za zeď, jakoby, aby mě netrefil těma šotama. Jasně, no, ale to já znervozeně, že mám furt plný hungerbar a já se spíš musím jít na HP, ale se doplňuji, a kdy už ne. Ty, ale ono se to hrozně rychle mi to přijde, jestli to je tím, že furt sprintuju, nebo čím, že tak mně přijde, že vždycky se mi doplňují dvě, tři srdíčka a pak už mám jeden slot pryč a už se to nedoplňuje. My se nám můžeme asi pokročit v tom prohledávání. Ok, tady myslím si, že zase nic nebude. Tady, podíváme. aha, tady je taková past na mě připravená, jo, tak tady tam nic nejdu. není, máš pravdu. Tam je, aká tam je past. Jaká past? Taková oranžová. A je tam víc než dost. Jo, aha, jako ty magma bloky. No ne, jenom ty, ona je taková ta tekutá past, bacha. Takhle. Ale Blaze. Hej kámo, jak jsi tady prošel tím vchodem, tou jednou dírou? To je prostě jako na pohodu, No jak... ale oni jsou chytrý, koukej. Tady vyletíš a tady máš tu díru do strany a já jsem jim to zabarikádoval a on prostě jak byl naagrovaný na mě, jakože útočí na mě, no. Tak prostě on vyletěl, místo toho, jak jsem to tady zazděl, tak tady nemohl proletět, tak vyletěl a prostě tu dma prošel a šel na mě tady z boku a já úplně cože. A další. Další down, ale mám jenom tři tyčky, tyjo, na to, kolik jsem jich už zabil. Já mám čtyři teda. Tak. Já si myslím, že na ten první počátek to možná jo, i stačí, jo, ne? To asi jo. Tam jsou všude zombie pigmeni jenom. OK. Nějaký kvarce. Tady je teda konec. Tady byly ty dva blazové, ty už na to vlastně nejsem, jo, co? Ty jsi zabil? Ne. Jsou tě jedou, takže já jsem na ně nemohl. Aha, tak jsem šel zase pryč. Jo, tak to je asi lepší nechat být. Tam si... Je tam něco? Ne, tam nahoře ne. A tady si myslím, že taky asi nic nebude zase. Právě tady ty skrytečka takhle zakončí, že to fakt někde končí. Nic tam není. Ječka. Já nevím, jestli ty nether pevnosti nemají třeba dvě patra. Ještě vím, co jsme přicházeli. Majno. Jak jsme přicházeli, tak tam byla jakoby... Tady ta lajna, ale byla asi dva bloky. Jo. A další rozcestí. Ale glowstony, ty ber, já pro ně jdu. Jo, ty jsou hodně tady pěkně. Jenom chci tady zadělat tu lav, hele, tady je něco velkýho, tady je nějaký centrum asi. Jo, a tady možná taky mám něco zádu, taky tady mám lávu, že mi tady teče. Tak na kterou stranu půjdeme dřív? Asi k tobě, ale já jenom to chci tady teď zadělat, ale teda vypadá to tady fakt, že Kaž? Tady něco je důležitýho. Tady doleva, když se podíváš, tak tam je nějaký... O, lavová místnost. Se hodí. A potom tady zatím... Tam je taky když něco? Když se podíváš, tak tam jsou nějaký schody nahoru, takže možná další...
O, to docela Play. bylo kopa bacha. Já počkej, já to takhle zadělám. To pak budeme muset nějak zkusit Jo, obejít. blaze tam jsou. Jo? Jako spawnery nebo jenom tak, že to... Asi jo, protože se tam tady spavnul. Můžeme jít nějak. Ne, počkej, on se tady spavnul jen tak. To se občas spawnujou. A další. Druhý. Takže tady možná někdo bude spawner, On akorát je že... možná za tou zdí. Zkusíme se vám mrknout. Jo, jdem na to. Bacha, něco po nás. Jo, je tady, je Jo. tady. Počkej, kdo je? No tady Lol, prostě ten ve je zdi. takový zazděnej. A jak to, že se teda, oni se vlastně probugujou ven. Oni se Nebo probugujou prostě. ven, ale když nějakou řekla, že takhle zazděnej, jako what the fuck, to vidím poprvé snad. Že by jako spawner byl takhle zazděnej. Ty no. Je něco dole? Ale ona tam, ona když se podíváš, tak tady za ním je normálně jsou ty fence a tady určitě jsou, no, tady jsou taky fence. Takže tady je prostě jenom nějak divně vygenerovaná tady celá tahle věžička, Bacha, bacha, za protože. tebou, za tebou. Jo, díky, díky. A ještě jeden. Já Kde vím, ho máš? dva, no. Tady mě jeden Ale. spadl dole, a chci vidět, jestli něco dropl. Chceš v A. pohodě? Jo. Tam hořím. Dropl. Toho, co jsem zabil, já spadla tyčka. Jo, ale z toho mýho nic. O, to je další. Au. Hej, kámo, taková pasta se. Kámo, tady prostě jako jenom jeden blok široká chodba a tady prostě na mě čeká Blaze. A další se spawnil. Ale počkej, jak to, že to nějak nefunguje, teda teď to osvětlování, protože jsem to osvětlil Oni nad potřebují tím. hodně. Oni potřebují, abys to dal na každý blok a teď by ty šáška točí. No teď je to takhle, všechny i ze spoda jsem právě to jedno Ale torčil. potřebuješ plážit na každý blok, prostě každý blok, Jo, na který to aha. jde. A v dosahu asi 10x10 bloků na pluh, takže. Aha, tak to je hustý. Jdem Tak co, dozadu. půjdem, chceš jít teď do té lávové místnosti? Nebo jsem Já žádný, že teda, půjde tam do té tak jo, chodby, tak to. jdem. Když bude končit, tak to tady ještě tak mám, ale tady byl ten glowstone totiž. A Aha, já chci vědět, co je já tady jsem myslel, zatím. že tady byl konec. No, dvě tady dávat nebudu, tady zbytek. Oh! Co to je? Prostě rokle? Ale v nedru? No zajímavý. Koukej, jak je vlastně tady, je to takhle jednodra malá rokle, ale Tam nevidíš, že vlastně tady. pokračuje ta pevnost. No Tam je lava. Tam tady je chodit zadní nebudu. pevnosti. Tam chodit nebudu, tam je lava. Chci možná nějak dostat tady přes to, sakra. Zastavit to, pokud možno. Ale to poteče ze shora, opatrně. No jasně, ty kráso. Počkej, já to jdu nahoru zastavit. Pozor. Počkej, já to zastavím, já udělám takovou kapsli tady. Ale to poteče dál. Ale teče tady nejdu trošku jinak Nepoteče, takhle. hele, koukej. Kádu, abych tě vám neschodil hlavně. Tak já se Tak. zastavil tamhle přítok. A teď to teče tady vedle. Neteče. Teď to teče tady dolů. O, tam je mi to jedno. Uuu, tady to vypadá hustě, taková prostě, jako Harry Potterovi, prostě šachta mezi nějakýma zdma a až úplně dolů na lávu zase. Aha, Koukej. našel jsem, odkud to teče. Kámo, tady je ty lávy. Tady jsou další dva proudy. Hustý. Tamhle to zadu to vypadá, že asi zase nic není, takže tam ani chodit nebudu asi. Jdem tam, jo. Tak tamhle zadu v té chodbě, jak teče ta lava, tam vypadá, že nic není, takže. Není tamhle vidr skeleto, nebo to je jenom zombie pigment? Ty pičo, co Se má spadl podívat. dolů. Tamhle. Jak jsou ty soul sandy, nebo jak se tomu říká. No, Myslím, že to vidím. jsou. Není to vidr skeleto, nebo je to jenom zombie pigment Je otočený? tam akorát malý pigmen. Teď se otáčil trošku, jestli Malej si... pigment, jo. No. On má černou hlavu. Já uvidím, že mám klasický teda pigmen. Se Jo, šedivou no já takovou. mám ten skin, já mám ten skin, no. Jasně, no. Tak možná tady jsou naanimovaný ty malý, takže nejdem tamhle dozadu. Tam to vypadá, že nic není, se za tu lávu. Tak tam asi nechodil. Nebo jestli Jo, chceš, tak tak to se jenom, nám řešit já to prknout, jenom, ale... já tam dám jenom tohleto, jakože konec. Okej. Okay. Tady to zadu taky nic nebude, tam jsme byli, takže jdeme asi sem, no. Tak jo, tak jo. Tady je nic. Ale jaký nic, nebo... Čekej, možná? Možná něco, jo. A, nic, Konec, past. konec. Další past na mě. Je tady něco dozadu? Tady nic, Těžili nic, jsme nic. minule ten kvarc, nebo jsme těžili jenom glowstone? Já za to, že jsem možná něco přinesl, ale ne, moc toho asi nebude. Mně se z těch kvarců líbí teda jenom ten úplně okrasný vlastně
Dá se z toho teda stavět krásný antický stav vy vlastně z těch kvarců kombinací se sandstonem jakoby. Ale jinak se mi jakoby líbí blokově čist jenom vlastně ty, co mají na krajích takový ty rejhy. Jinak jako Jsou ty myslím nějaký ty čistý. pilars, No, piláry jsou fakt jako sloupy, ale pak tam jsou ještě ty jedny, které se dělají něco jako když si kraftíš z cobble brick, teda ze stone bricku, když si stavíš takovou tu, ten, když si máš stone bricky, uděláš si sleby, půjdeme teda teď asi, se vrátíme tam, kde jsem byl já, ne? No. Máš stone bricky a uděláš si sleby a pak ze dvou slebů uděláš ten blok okrasnej. Stoneovej, tak vlastně takhle se, o. Jeden blok klávy, nic zvláštního. Pěkná místnost. Jo, a tady teoreticky mohly být. Jo. Wow! Ale oni se trefili navzájem, počkej, to si natočím. Nech je. Já jsem si zvědavý, kdo vyhraje. A tak to bylo jasný. Tak jdem na něj. A nepadá z nich třeba něco? Počkej. Kamenej meč? No, a uhlí z nich občas padá Kdyby ty. padly nějaký šípe, hodíš mi když tak? Určitě, a já jsem dostal Wow! akorát kosti, já máme truhlu, Chci tak. kou. Nice, mám zase Počkej. druhý sedlo. Jo, a zlato, beru. Oh, nice. Tohle se hodí, vezmeš to. Medrvardy. Já jsem pát nahoru, co je. A tady to pokračuje nahoře, tady to bude víc ještě. Jakože druhý patro? Jo, tam to ještě nahoru, jak jsou ty schody pokračovat, tady koukám nic, tak já vezmu Já tak to ty druhý. hned to zasaď. Já to chci, aby já to vždycky i zasazuju, že my jich za stolik nepotřebujeme a když to tady bude zasazený, tak to aspoň. No to nám jich zase moc nezůstane, ne? A tak mně zůstaly tři, tak když je zasadíš sem, tak jich zůstane podle mě tak Máme osm. 11. No. Kolik máš? Čtyři? 4, no. No, tak to je akorát. Tolik jich nepotřebujeme, to se rozmnoží. No. Já to tady vždycky beru ta celý, ale OK. Tak Já jo. mám zase rád, když to potom zůstane aspoň A přibližně jako další dva dneska. skeletoni. Už běžím. A já vyprovokuju, že tam jsou pikmeni, tak je na 3 dokonce. Dva jdou po nás. Pojď trošku zpátky, nejdeme ty pikmeny a jdou po mně, takže se klidně můžeš zabít. Že jdou po mně. A tak možná ne. Už jeden jde po mně, on, jak do nich pak bouchnu, tak on se naagruje na toho, kdo ho bouchnu. Ale uhlí dropl. To se hodí uhlí. Wow. Jo, mě taky dropnou uhlí Třetí a jde, kost. třetí jde, třetí jde, třetí jde. Ježiš, ta uhelná nemoc, to je hrozný. A další druhé je vzadu. Můžu Kaš. na to umřít? Nebo se Jo, to určitě. zastaví? Určitě, když máš malý HPčka, umřeš. Ale jakoby na tu nemoc, že normálně No však většinou jo. nějaký ty poinzny třeba ty tě úplně nedozabijou. Ale ty se vyplácel v těch truhlách, je to docela zajímavý. Oh Wow. shit. Oh shit. Oh shit. Kámo, kde seš? Já jsem nám tady. Kde seš? Já jsem tady chtěl prohlídnout tu místnost, jak jsme přišli. A tam je to jakoby, vidíš, jak je to takhle z půlky zadělaný. Tak jsem to tady kopal, kopal a najednou tam prostě byl blok lávy. Takže jsem aspoň zachránil takhle tutu. Okej, tak to tady zastavím, že už tam nepůjdu. OK, a chci Zombie. si připadat celé těch druhlátky, je to docela zajímavý. Zombie pigmena iny tady necháme v klidu. Jsou tady celkem 3 truhly těsně od sebe. Oh! A pak jsou tady ještě Ale dvě. asi si radši ty diamanty vem ty. To asi jedno, ne? Oh, diamantový brnění. Mám to zase vzít? Určitě, určitě. Vezmu i ty nedrvarty, když tady takhle jsou. Ať máme tady tak aspoň něco. A co je v té třetí? A, oh, klasika. To s... Proč? Proč? Rana. A je tam ještě třetí vzadu. Já vezmu ještě ty bedny, jo. OK, Na ještě meku. tady je třetí, jestli chceš mrknout. Kouknu. Protože se tady spavly tři, ale Flint and Steel, ten jsme do minulého dílu neměli. Tak jo. Počkej, tohle to je ale jiná místnost, ne? Tady jsme nebyli. Není to ta chodba, po které jsme Aha, teďka přišli? tak jo. Tak zkrátka.
Já se chci pátřit tady, tu lávu, tady se nebojím. No žádný východ tady není, to je prostě jenom... Vypadá to jako prostě velká místnost. Tak potřebuji trošku postoupit, takže to uděláme takhle. Teď to... A fakt tady nic není vzadu ještě. Ne, říkej tady. A počkej, já zastavím tu lávu úplně. Tak, láva by měla za chvilku úplně se zastavit. A neříkej, tady fakt nic není nikde, ty jo, taková místnost a nic. Nic má. Ale co je tady po nás někde blazové, slyším. Jo. A jo, slyším takový ty jejich rány, takový to. Pš, pš, pš. Tak je půjdem najít. A jsou někde za zdí. A já koukám, že nedrvá ty se ti povedlo zachránit, to je dobře. To už počkej, jsou vyrostlí tady ty. Jsou, no, to roste rychle. No. A jak chceš, tak je to zasladím zpátky. Šup, šup. Tak jdeme, jdeme. OK. Je tu... A truhle si si ji chceš vzít? Jo, určitě. A, už vidím ty blazer, ty pičo, tam jich je. Pacha, tam nechoď. Je jich tam asi pět. OK. Stealth Master. Kašu na to, běžím prostě. OK, úplně jak Neo. Úplně jak máš tu scénu, tak on se sehnul a já uhejvám do stran. A nikoho z nás netrefí. Kill them, kill them, kill them. Už netrefili. Nice, tyčky. Ještě jeden Blaze. What? Jo, tady ten spawner dopr shit. Shit. Potřebuji healing, mám jenom dvě srdíčka. Přežiješ? Jo. A je to tady asi čtyři, no. A ještě někde slyším, že po nás střílej. Ještě tady je jeden, ještě tam je jeden. Jdem na něj? Jo. Au, au, au. Já na něj kašu, pojď sem ty hovado. Down a tyčku. O, 30. level, nice. Já se jdu schovat tady za zeď. OK. Protože hrozně rychle mi mizí ten hunger bar s tím, že prostě... okamžitě přestává mě to healovat. Mhm. To ono, od, jako na to nalovení blazů by se fakt hodilo nějaký fireproof nebo něco takového, aby tě furt nezapalovali, protože... Jo, počka, to odkud jsme přišli? Myslím, že odtamtud. Já nevím vůbec. Nebo odtamtud? Já nevím. Že já jsem si takto, když máme projít, takže já jsem se rád vrátil na začátek a mrknul se, jestli tam náhodou ještě něco. Počkej. OK, tak... Ale jo, jsou tady točky, že tady jsme taky byli. Já myslím, to co jsme šli, o tamtuť. Tady nic není. Vrátíme se, vrátím, já bych se vrátil. No, tady je ten první spawner. Tady je ten první jo, spawner. Vrátil bych se tam, kde jsme byli teď u těch blazů. Dobře, to je ještě o chodbu. A šel jakoby tam, odkud jsme běželi, tam jakoby k tý magma místnosti. Tam mi přišlo, že jsem koukal do místnosti, kde jsme nebyli. Jo. Počkej, teďka to... vůbec torčky. A kde to bylo? Tady nahoru možná? Tady ještě nahoru. No, myslím, tady nic tam bylo, není. Tady tam bylo schodiště uprostřed v té místnosti. Jo. Tak počkej, jo, jo. Jak zpátky ke spawneru. Kde je spawner? Tady. A možná si ta místnost nebá, jasně, tady je ta místnost, mami. Okay. Dobře, tak jsme v místnosti. Tady byly ty blazové tam vzadu. No a tady. Tady jsme určitě nebyli. Aha, ty máš pravdu, vidíš to. Jo, půjdeme dolů, a, nebo zatím sem. A jak nejdřív možná prošel tady ten pršek, pak půjdeme dolů, chceš pro? Tam je láva, takže nejdřív tu sem. Že by schody. Jo, schody. Ty jo, dlouhý schody. To fakt schody, jo, jsou to schody. Ne, by to nebyly schody, tak už zrvu. A no. Další nedrvarty. A tady nahoře ještě tak další truhla, jo? Dobře, já se tam hned doběhnu podívat. OK, ale však na to počkám klidně. OK, není tady něco? Ne, mám půjdu se tam mrknout, ty se tam náhodou ale tady, něco. Ale tady je pod schodama další tajná místnost. Jo, počkej, já se chci mrknout, je tam něco? Já jsem tam nešel, jsem šel za tebou. Tak když půjdeme sem, akorát že mi došly trošky, když se občas budeš dávat, aby jsme věděli, že jsme tam já už byli. Mám tři. Tady. Nic není, tam je past.
Chceš to truhlo? Aha. Kde se pojádá tam dozadu? Mám poslední dvě torčky jenom. To se jich měl přes tak. A No to tady jsi. dolů. No tady jsou ještě drvá, ty vezmeš je? To ještě tak. A tady, a jo, a jdem. Jo, Aha. ale truhla. Kaš. Oh. O, jenom nedovardy. I to se hodí. A dlouhá chodba, Aspoň ve to sedlo. které je úplný prd. Ale tohle nejpá vůbec špatně. Tenhle prostor. Dělat si tu nějaký lávový sídlo. Jo, tam je ty vodopády, no spíš lávopády teda. Lavopády. Tak jak jinak to nazvat? No jasně. Ale jo, tady to nevypadá špatně, tenhle prostor. Koukám a žádnej ghastly to nespomenuje. A byli jste na začátku slyšet, tak tam rozhlasují. Dneska se ghastům asi nechce. Asi ne. Tak jo. Dostali málo zaplaceno, tak ani nevylejzají. Nahoře jsme byli už, že jo? No nahoře jsme... My jsme Počkej. přišli ze zhora. Ne, jsem přišel ze zadu. Jo, tady nahoře jsme byli. Jo, dobře, takže to Teď se vrátíme a... vrátíme a půjdeme někam rovně. Jo, tady jsou ty schody. Tady je ta Vpravo bude houba. láva. Vpravo je láva. Jdem tam. A tak půjdeme tudy. A tady Konec, nic. tady nic. Tak se Tak pát za zastavíme. lávu. Počkáme. Sor, au, au, ne, ne, ne. Au. Nesnáším to strkání, ty jo. Dobrý, už je zastavená. Počkej, já si potřebuji počkat, potřebuji přestat hořet. Kámo. Tak. Už nehoř. Dobré. Hýlovat a jdeme dál. Nic, Nic. nic. A balkon do zdi, no, dobře. Balkon do zdi. Co je To je tady? úplně Další balkon do jak... zdi, hele, truhla. Jak v Americe zaplatí, řeknou, aha, máte parádní... O, zlatý meč. Chceš? No já se, mně stačí ten železný. O, šatka. Tak se nech. Aspoň ho rychle z... no. Když ti řeknou, že máš krásný výhled z balkónu, nebo řeknou ti, že máš balkón, a teď prostě vylezeš na ten balkón a ono to je přímo do paneláku. No. Tak teď asi už budeme, teď už je poslední místnost jenom vlastně tam nahoru, ne? Co Ještě jsme... tady se chci mrknout, že tady to vypadá, že vlastně tady nic Asi není. konec. Takže teďka jo, teďka asi poslední tam dolů, ne? Jo, ne, nahoru spíš. Čekej. Dole jsme byli. Tady jsme, jo, teda máš pravdu, tady dolů. Hej, no, to je Tam, další. tam, tam a Bacha! konec. Toto vypadá, kdyby tady byly další schody, bacha. A Tady tam jsem si dole je říkal, magma. hele, dobře, tady budou další schody. A tam je magma kostka. No, tak to nechám být. Hej, kámo, zase prostě, co to je meš? Schody, kousek chodby a nic. A vypadá to, že to pokračuje ty schody dolů. Ještě k tomu tady je to černý vlastně, No. protože tady je ta... Ten sloup. ten sloup, no. Říkal se říkal, hele, další schody, aha, tak nic. Říkal, proč jsi tak rychle zastavil. Vypadá jako konec té A tady pevnosti. vlastně taky nic nebylo. Tam jsme byli. Byly ty nedrvardy. OK, já se možná počím jednu točku, aby jsme měli znamení, že jsme tam vzadu byli. No, udělám to takhle, dobré. Ty jsi šel tamhle. Tady jsem na rohu. Jo, také, takže já si myslím, že to asi má Jo, bejzy. projít. Jaký price? Žádný Jaký nevidím. blaze? Jsem naběh jak Rambo, jaký blaze? Tady se mi nelíbí tady to červený, co to je? A tady možná bude ta láva, okay. Tak to kopat nebudu. Tam něco kape ze stropu? Jo, tady z toho jednoho bloku, hele další. Další blaze. Nice, a dropl myslím, jo, dropl. Mám to.
Hej. Kde to vidíš, to kapání? A je takhle z tohohle jednoho bloku. Teď. Tady vidíš to? Slyším blaze. Stihnu ještě zastavit, on už ta láva A nějak tady se je. ne. Letí nahoru. Už není. Tak Ještě já nějak mám se 10 robí nějak tyček. ta. Cože? Mám 10 těch tyček. 10, já mám 5. Ale myslím, že jako pro začátek to je hodně velká zásoba, nevím kolik. Jo. Tedy, počkej, z jednoho toho, z jedné ty tyčky uděláš dva ty prášky. Těch je myslím víc možná, ne? Dva. Teď No, dva, máš jsem na to pravdu, no. koukal. Dva. To se používá teda do těch Ender Pearl na hledání Endu Je to, je to. a na nějaký poušny. Okay. Z čeho se dělá ten lektvarový stoleček, nevíš? Bude Z určitě nějaký tohohle za. a ze tří koblu. Z tyčky a ze OK. tří koblu. Kopy dáš do spodního řádu v kraftáku a na to dáš akorát do prostředka jednu tu tyčku a máš to. Aha. To není My drahý. jsme se mohli vrátit domů a vykraftit si to. OK. My jsme měli i základ dneska položený Pro lektvary. laboratořství, ale určitě bychom to mohli říct lidi. OK. Ty základy elixíru. Tamhle base. Kámo, a jo, vidím, tak jdeš na něj. Jo! To ti přenechám. Au. On nějak hodně vydrží najednou. Ale nejsme zase u stejného spawneru. Jméno, ale kámo, teď přemýšlím kudy. Jo, ty mě zase skoro došel Hunger Bar. Potřebuješ nějaký jídlo? Dobrý, já mám ještě 6 steaků, ale Hunger Bar skoro zase došel. To je furt nic nic a najednou mám 3 stehinka. Jakujeme jsme přišli, my jsme přišli možná tudy. Tady jsme byli určitě prvně, takže no, Ne, tady tady ne. asi ne. No tam je ten první spawner, ale počkej, jsme našli po chvilce, takže možná jdeme správným směrem, vydrž. Tady Ne, nic tady ne, nic. tady nic není. Takže tady nic, tam nic, takže možná o křižovatku. Ne, tam taky nic není. Jdeme sem. Takže možná ještě o křižovatku. A nebo tamhle dlouhou? Zkusíme. Ale to možná vypadá dobře. Ale tam jsou tašky, po kterých já jsem si značil cestu, je to tady ta. Takže jdeme dobře? Jo, Jste jo? tady jsou ty tašky, po kterých jsme přišli. Jo, tak jo. Tak jdeme zpátky. To Akorát, že já nebylo se ani tak. chci ještě To ne. nakopat. Takový ty Co? šedivý bloky zpomalovací. Na ty nedrvarty. Ať Jo, můžeme tak z... ty jsou tam u spawnu. Teda u toho. Ať můžeme množit nedrvarty. Já jsem tady skočil a myslel jsem, že letím do toho. Do lávy. Máme to PLB zprava, jakoby, jestli chceš. Ano, tak ano. Že? A my tam zprava to šlo obejít taky, ještě tak, ale to je jedno. Ještě k tomu lopatu, ale rád bych ji zničil. Tak jo, ale výprava do Nedru byla úspěšná. Já myslím, že hodně úspěšná. Mám 2 diamanty, 11 zlata, 6 železa, 54 glowstone prášku, z toho to vždycky rovnou můžu udělat blok. A něco mě strká, co mě to strká. Já tě strkám, Aha, ale máte, že nechci. máme dalších 13 glowstoneů. Že jsem tě nechtěl schodit, tak tě strkám přímo takhle ze zadu, aby tě to neschodilo jako by z toho. Jasně, no. Tak jo, tady si nakopu ty šetivý bloky. Bych nakopal ještě klidně úplně tam, co je ten spawn. A to A nechtěl to myslím, že, zgrýfovat. že když každý jich bude mít tak 15, že to úplně stačí. Mám 20. Na 21, no. Právě, já bych rád zničil už tu kamennou lopatu sám od začátku. Takže asi uvažuji, že někdy půjdu někam stranu a budu kopat normálně hlínu. Abych ji zrušil. Takže jsme Tam u byl dole i portálu. zombie pigment, jo. To tam zrovna spavnulo a zombie pigmenty jsou taky rychlejší a trošku silnější než normální pigmenty, nebo? No. Já ty jsi už tady, dobře, takže můžeme hezky do portálu.
A máme natočeno 40 minut, takže... Co to kopeš? Vidíš. No nic, Tak tak to je já se zatím kopat. skočím vycraftit tenhle tvarovou blbost, ne? Jo. Koplím vám, tyčky taky, takže... Akorát krafták potřebuju. Dal bych to asi zase do prvního patra. Jo? Co říkáš? Pak jo. Takže... Jestli si to Tam máme ten. schválně, jestli si to pamatuju, tak? Nice, mám to. Zadím, že mi to tam nedal achievement teda. To jsem teda čekal, že ti to dá achievement. A okay. Ale mám to, takže... Počkej, možná ti to dá, až ho položíš, tak počkej, já to tady ještě To je možný, no. doplácám, abys to viděl, co jsem tady chtěl udělat. No je mi jasný, co tam děláš, tam dáváš ty kytky, ne? Jasně. Jo. Říká, To když jsem tak tam. hodím, já mám čtyři, tak já tě je hodím, ať. Co? Ty kytky. Jo. Já jsem měl 11 u Chceš ty sebe, že? bloky, ještě? Ne, v pohodě mám. Tak. Protože si nejsem jistý, ale jo, doby tady, když tak točky jsou. Jestli nepotřeboval dát totiž světlo. Já No když tak tady točky jsou, takže to je v pohodě. Tady se mi nelíbí ta díra. Tak, dobré. Takže, zatím když tak zkus vytyčit někde místa, kde to můžu položit. Když tam doplavu. a dáme tady proto i jednu čestku. Že to bude čistě pro lektvary. Dal bych to asi třeba sem. Hele, tamhle díra, Tady. potřebuji ještě dvě skla. Jedno mám. Potřebuji ještě jedno sklo. Jedno okno jsem ti zapomněl dodělat. Takže rychle si vypálím ještě druhý písek. Já sem dám do té čestky i ty blaze rody a dva předělám na ty Počkej, myslím, že tady už blaze. máme čestku, ne? Vlastně tady Já je česka na random. jsem jí dal sem nahoru, jakoby čistě jenom k tomu craft, jenom k tomu leh tvaru, že tam budou ty, Jo, jasně, jakože tam no. pak dáme ty ghast slzy, protože dole jsou nedr nějaký bloky a takový, ale to není nic na to. Ano, už celkem dost glowstone, to se mi líbí. A sem hodím třeba ten zbytek, takže tohle, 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 tohle. A teďka jdu ještě položit ty dvě poslední skla, protože tam tady chybělo jedno okno. Tady za enchantem. Tak jo, kam jsi to dal? No, kam to můžu dát? Tady. Už to dal na tu vlnu. Tady je, oh, nice. Nic mě to nedalo. A potřebuju, takže já to rovnou rozcraftím. Vlastně od jedna. Jedenáctky, myslím, potřebuju tohleto jako palivo. Mám ty plamínky takový. Aha. Takže já jsem rozcraftil to, co jsem měl. Jo, já Vidíš, jsem je ne? tady dal do toho. Jo, já to vidím, ale já jsem Jak je tam dal do naběhla toho. taková ta oranžová. Potřebuješ teďka jako i palivo. Aha. Takže jsem tam prostě dal. Myslím, že jeden ten plamínek, že vytrčí někde možná na tři vaření, mám pocit. A z čeho se dělají ty klenice? Ty musíme najít, nebo ty se dají dělat Co? ze skla? A co? Ty skleničky, ty lahvičky. To se myslím dají udělat. Máme někde nějaký sklo? Nemáme. A to Nemáme. jsou myslím tři skla, akorát jako. Jo, jako na misku, jo, nebo No, mám nějak za to, tak. že jo. Pokud to nezměnili. Takhle to totiž dřív bylo, ale pokud to nezměnili, samozřejmě. No nic, sklidím sugarcany. Ještě asi to pomaličku ukončíme, ne? To jo, protože byla úspěšná výprava do nédru. Jo, jako. Cíl splněný, pevnost prozkoumaná. A dáme sugarcany. Tady Tam jsou. celá 23 už nic. jich máme. Už jich máme 23, tady dole jsou. Tady jich je ještě 35, takže 58. 7 diamantů už máme, je diamantový brnění teda na koně. No. Můžeme, jo, dneska vlastně jsme našli tři ty sedla, takže můžeme pak ochočit ještě další koně. OK, já vypnu obtížnost. Abych to šel takhle ukončit s pohledem na západ slunce. OK. Jo, to zní dobře. Rychle, rychle, než to skončí. A já ještě jsem to ještě stihl.
Tak jo, jak my to teda pro dnešek ukončíme. Děkuji vám za shinky, doufám, že se vám to líbilo, pokud to vás opět ohodnotit. Dali jsme vaše noční přečtené, právě jsem překonal natočených 45 minut, takže malinko delší díl, ale já si myslím, že to stálo za to, že tam ta akce byla. To nebylo tak nudný. Co myslíš, jak bys to zhodnotil ten díl? Já bych tomu dal tak 8 z 10, 9 z 10, 8 z 10. Mělo to nějaký souboje, mělo to vlastně to, co jsme chtěli. Jediný, co bych tomu vytknul, že se nám nepodařilo spavnout Blaze, teda toho Ghasta, ale za to bohužel nemůžeme, jinak vlastně všechny ty nether příšeráky jsme potkali. No. Celou tu pevnost jsme, myslím, prošli, jako leda by tam bylo něco úplně schovaného třeba za zdí, ale jinak všechno, co se dalo, tak jsme tam prošli. Jo. Tak jo. Víte, že jsme dostali celkem dost advancementů za dnešní díl. Tak jo. A zůstane někdy u dalšího dílu zatím. Čau, Ahoj. čau.